Čus, já jsem Frejka a dneska tady máme vánoční ochutnávku s Maky. Čusík. Helvínský ochutnávce jsem Maky nesliboval, že pokud budeme dělat vánoční ochutnávku, takže, abych ji teda jako nějak k tomu donutil, takže ti koupím Lind Mikuláše. Já si to upřímně už nepamatuju, takže jsem zvědavá, co vytáhnu. Tak jako, aby se neřeklo, jo. Můžu to sníst? Můžeš, jako dneska žereme celý video. Takže teď krásně Lind Mikuláš pro Makinu, aby se neřeklo, že Makina dneska nebude nic jíst. No samozřejmě pak je tady jako ještě jeden, jako kdyby náhodou jako stěla do budoucna. Vsadím se, že dneska už nebude. Dík, nebude. To říkám. Takže takhle dneska tady máme vánoční, jsem chtěl říct, že se halloweensko. Už to žere, bože. Dneska tady máme vánoční ochutnávku všemožných různých sladkostí ze světa. Jo, já jsem se fakt snažil vybírat co nejlepší nějaký varianty, aby to nebylo všechno stejný, jako to bylo na tom Halloweenu, že jo. No a jako musím se přiznat, že našel jsem fakt jako docela dost zajímavý kousky a zároveň i jeden bizarní kousek. Ještě předtím, než se podíváme na to, co všechno mám tady v této krásný krabici, tak samozřejmě lidi hoďte like, budeme moc rádi, když hoďte like na tohoto videjko. Doufáme, že u toho samozřejmě i něco dobrýho jíte, jako tady Makina. A mrkněte se když tak na náš merch, který máte když tak dole v popisku videjka. Mrkněte se samozřejmě na naše Instagramy, který máte ještě teďko tady pod náma. No a jdem už se konečně do toho vrhnout. Až Maky dneska uvidíš to, co jsem všechno objednal, tak se zblázníš. Já vidím jenom ten bršek a ještě jsem ho neviděla. Vánoční kalendář prasátko Pepa. Ten už nám bude asi trošku k hobám. Sice je pravda, že máme jako každý tři, nepočítám teletem, každý tři a ne, že ne, já trochu na něj jako zapomněl. Já taky, úplně totálně. Takže to budu dožírat jako během dalšího roku. Ale jen pro info, abyste viděli, proč jsem sakra koupil vánoční kalendář, když je dneska 21. Z toho, že to samozřejmě je prasátko Pepa, to jsem prostě musel mít. Zdravím Kristýnu, která teďko to vidí, jestli chceš, já ti to potom pošlu, jo. No a hlavně byl ve slevě, stál asi 29 korun, že má, tak to nekoupil. Ježišmarja, na zadní straně dokonce i nějaký hlavlám. Nekecáš, Makina to jde teďko řešit. To je prostě jak nějaký bludiště. No má tady ty bludiště, Makina to teďko nevypytl. No dobře, no tak Makina si aspoň bude hrát. Další věc, co tady mám, Maky, ty jsi to teda vůbec neviděla, co jsem teda všechno objednával. Čuš na to. Takováhle Skittles nějaká, řeknu jako taštička nebo krabička. Čuš na to, Maky, jsou tam v tom nejrůznější skytlsky. Tam Marska, je tam Milky Way, možná i nějaký jiný ještě věci. Všimli jste si toho, jak se ani jednou na tu krabičku nepodívala a všude neustále kouká na ten hlavolam. Tak už to dodělej, no vidíš, máš to hotový. Ale já teďka nevím, jestli tam patří všechny nebo jenom ona. No asi jenom ona, protože ona má jen ten plastý ruce. Čoč na to, takováhle krabička se skytlskama a různýma dalšíma jinýma malinkatýma tyčinkama. Milky Way, to si klidně dám, skytlsky ne, protože já mám vždycky podrážděný patro. No já to vím, takže proto ty budeš mít třeba Marsku a takhle. Nevíš. Vím, už mi to říkala. No ano, ale až mi tohle ukazoval. Ne, protože jsem si já kupoval skytlsky, jedny tyhle ty zelený přece. Jo, pravda. No vidíte, zapomíná. Další věc, co tady máme, tak jsou takovýhle nějaký dots. Nevím, co to je. Nejspíš by to mělo být nějaký jako želé, no nevím, ale má to být něco vánočního, taky vůbec nevím, neznám to, takže jsem celkem zvědavý, jak to i celkově bude chutnat. Další věc, co tu máme, tak jsou Warheads Cubes a to jsou takový kostičky, logicky, že? Který jsou taky takový jakože želé, ale... To jsou kyselý. To nevím. Jo, jsou sweet fruity, budou trošičku nakyslí, ale to bude chutnat strašně moc mě, protože já tyhle ty Warheads jsem od toho, od té minulý ochutnávky úplně totálně se do nich zamiloval a trošku si je objednávám taky samo sobě. Prostě sorry, jsou jak jsou to želé, kyselý, je to prostě úplně zbožňu. Další, co tady máme, teda trošku, já jsem myslel, že to bude ve větším balení, ale tyhle malinkatý balení nějakých žetonků, nevím, co to sakra je, nějaká to budou čokoládový žetonky, no. No. Buttons, prostě se to jmenuje, jo, ale uvidíme, mě nejvíc překvapilo to, že to je takhle mrňavý, já si myslím, že to bude daleko větší, no. Já myslím, že jsme si to kupovali jednou na letišti, ve velkým balení. Jo, je to možný. A pak jsme to vyhodili. Protože už jsme to měli moc. Další jsou tady Little Robins, nějaký jako vánoční vajíčka, nevím, nějak takhle to vypadá. Bych spíš čekala, že už to je, jako sice jo, má to vánoční obal, ale čekala bych, že to bude spíš Velikonoce, přesně. A myslím si, že má to bude jako čokoláda ve tvaru vajíčka, ve mně, že to bude jako jak ta měkká čokoláda. Jo, to nemusí být špatný. Mm-hmm. Když jsme ještě u té čokolády, tak tady máme Snowballs, což jsou takovýhle kulatý
Já si chtěl říct, že kolečka, bože. Kouličky sněhový a vevnitř je, je kdyby nougat? To dřív byly, ne, ne, to byly taky čokoláda, to byly vajíčka taky dřív takový. Jo. Já si to pamatuju jako ve tvaru vajíčka, ne koulí, ale jo. Vajíček. No a bude to prostě samozřejmě asi pokrytý s tím, ježiš, má moučkovým cukrem, aby to bylo jako sněhová koule. Ale to bude nějaká krusta, to nebude jenom jako, že to. A to zní taky jako, proč ne? Na co já se těším, tak jsou dajte ty lipa, které jsou ve tvaru Lega. A je to úplně totálně luxusní, protože vy můžete opravdu z tohohle sestavit si nějakou věc. Což já bych teoreticky možná i potom vyzkoušel. Ne, ne, ještě ne. Jako fakt, že jo, je hustý, že v každý té kostičce máte i děuru na další kostičku, abyste to mohli do toho zacvakávat. A na to se fakt těším. Takže prý můžeme vytvořit potom nějaký. Beru elfa. Jelena, no dobře, já si udělám strom. Udělej. Poslední dvě věci, první věc jsou Juicy Drops Blasts, nevím. Evidentně to bude něco žvejkavýho, ve kterém bude evidentně něco zase kyselýho. Nějaký prášek. No asi jo. Ale vůbec totálně nevím, co to je. Žvíkací bonbony ovocných příchutí s náplní kyselého prášku. Okej, okay. To zní zajímavé. A poslední věc, ta bude hlavně pro maky, Haribo tučňáčci. A uvidíme. Tučňáčci prostě, který mají podobu tučňáka, no. Tučňáčci podoba, podobě tučňáku. Jo. To je všechno, co mám v krabici, no a jdem asi pomalu jistě ochutnávat. Takže tohoto jsou všechny věci, co tady teda samozřejmě máme, takže Maky, čím chceš začít? Tím nejmenším. Dobře, vedem to nejmenší. Jsem celkem zvědavej, i když moc na tohoto jako extra zvědavej být nemusím, protože bez legrace tohoto je prostě jako, že čokoláda ve tvaru žetonku, nebo prostě kuličky, nebo něco jako jo. To je jenom čokoláda odlitá. Je to fajn. Nic malt čokoláda. Já vím, že tohleta Cadbury čokoláda nám s Makinou moc nejela. Vím, že my jsme, když jsme byli jednou v Londýně, my jsme právě si koupili tam takovouhle nějakou tu čokoládu. Hromady čokolády, že jo, to bude dobrý. A pak jsme to dali Milanovi, že? Ten to smáznul úplně jak magor. Dobrý, jdeme na další věc. To byla celkem jako rychlovka, ne, že ne? Takže, Makina už se teda vrhá rovnou do všech těch čokoládových věcí, aby si asi nejspíš potom zlepšila chuť nějakou tou i od hustý, ale... No tak je tam. To je hustý. To je divný. Jak čokoládový vajíčko. A to je dobrý. Nebo lentilka. No jo, jo. To je lentilka, ano, tam je močkový cukr. Jo, já jsem teď chtěl říct, že lentilka, já jsem nevěděl, k čemu to mám přirovnat, ale věděl jsem, že už jsem to někdy měl. Ale není to špatný. A možná mi přijde, že tady ta čokoláda je možná lepší, jak tady v těch žetonkách, že jo? To je jako, taková teda, co mě musím se přiznat, že mě celkem mrzí, je tohleto. Že většina z těch žetonků, no těch chvůjček, je omlácená, takže vlastně ve finále tam máte jenom prostě polovinu toho, tak to je docela dost na prd. Ale druhou polovinu tam taky neješ. No jako jo, ale neříkej, že by ti to nemrzelo. Makina už to tady krásně otevřela, toho musím se říct, že jsou docela velký, já jsem čekal, že byl jako menší teda. Já taky no. Tak schválně, co tohle to teda bude? Bude to teda nějaký jako vajíčka, dobře. Vajíčko, dobře. A já nevím, já většinou co tak jako dělám, když mám takhle nějaký to vejce. Já to většinou ještě otvírám, že už se to rozpadlo. Hele, počkej, jak to otevřem? Čokoláda. A pro mě je celkem, cože, jak to schovává, cože? Pro mě je celkem jako smutný, pro mě je smutný, že vevnitř není tam měkká čokoláda. Já jsem fakt očekával, že vevnitř bude nějaká ta, taková ta měkká, že se ti to bude rozplývat, jako něco podobného, jak máš u Lindtu, takový ty kuličky, tak vevnitř je taková ta čokoláda, že prostě si říkáš, to je hrozně dobrý. Tady to není. Takže máme všechnu čokoládu, nebo ne, ještě nemáme teda samozřejmě prasátku Pepu, ale to necháme na konec. To chceš ochutnávat. Ano. Mě jako zajímá, jako pro mě, jako jestli třeba dáme jedničku, dvojku a zbytek dáme Kristýně, jo? Já jdu dole pro pití. Ne, jako já vím, proč chci samozřejmě jako vyzkoušet právě to prasátko Pepu, tak jenom z toho důvodu, jestli tam na tom budou nějaký obrázky s tím. Ale předpokládám, že asi ne. Nevím. Těžko říct. Taky si jde vyzkoušet evidentně Haribo tučňáčky. No, já chci jako Já to otevřu, vždy to vždycky otevřu úplně kompletně, že to pak nejde zavřít. Já to chci vyzkoušet jakože od sladkýho nebo čokolády, od sladkýho po kyselý. Ty krásu, tak tam cítíte tu chemikálii sladkou. Ale to je jako evidentně sladký jak hovado, ale je mega hustý, ještě mi to spadlo. Jo, on je měkký a bříško má tvrdý. Tak jo, jdem to ochutnat schválně. A to není špatný. To skoro nemá žádnou chuť. Jako?
zkusím ještě jiný, ještě žlutej. Jako je pravda, že mu to možná bude chutnat všechno jako úplně totálně stejně, jo, ale uvidíme, jak bude chutnat modrá. Chutná to úplně stejně. Takže nijak. Úplně stejnou chuť, jenom jinou barvu. Ale jsou fajn. Dobré? Já než to rozvejkám nějaké půl roku prš. Já taky, teda musím si říct, že jsou docela dost tvrdý, no. Ne tvrdý, ale jsou strašně tuhý. Jo, no, to jsem myslel. Pro mě to asi nebude. To dává mě. Jo, je pravda, že vás to miluje. Je pravda, že já jenom chci říct, že jako já některý žužu mám rád, ale tohoto to fakt jako ne, no. Maky se už zase vrhá tady do nějakých jiných věcí, teda... Silná jak hal. Zváně teda, co bude teda tady tohleto, já bych řekl, že to bude něco podobného tady tomuhle tomu. Já nevím, co myslíš? No, jak to teda vidím, tak to tak jako vypadá, no. No tak to je taky těžký, jak teda tuhý jak beton. Co to je? To jak hora nějaká, ne? Má jako vršek má posypaný jak sníh. To je právě cece. Od krávy. Co? Dej mi ten červený, jak chci červený. Nebo jebák. Ty jsi hnusná. Ne v realitě, teď už to jíst nechci. Ve filmech, tak tam máš takhle udělaný. No jo, ten nechutný. Dobrý, tak jdeme jíst jebáky, dobrou chuť. Tak mi možná vadí to, jak je to úplně totálně, že tě přilepí na zuby. No, tak to mi ne. To, že tě přilepí na zuby jak hovado. Takže nemá žádnou chuť, ani. Má takovou zvláštní chuť. Ne. Já mám fakt teď mám zalepenou držku jenom z toho jednoho. Počkej, já musím vyndat ty věci z pusy. Teď si vem, kdyby to někdo snědl, kdo má rovnátka. Tak to je chudák. Takže tohleto necháváme Maky. Je zajímavý, že jsou tady jenom dvě varianty, opravdu jenom zelená a červená, fakt jako do té vánoční tematiky, což je hustý. Maky už se tady úplně evidentně opět to tady klepe na ty skytlsky, nebo na ten boxík. Má dobrý. Box, viď? Ty vogo, to je cool. Tak, co tam bude? Dobře, takže já to vidím asi jednoduše, skytlsku tu si beru já. Makina si vezme Marsku a Milky Way. Úžasný. Ale jako v podstatě tady tohoto ani nemusíme... Nebo se přesně ochutnávat, protože víme, jak no, to chutná. Právě, ale jen koukám, tady jsou třeba skytlsky, které jsou Dark Side, že jsou Limited Edition, jakože jsou... Jako v čem... Temný! Což blbá! Ne, mě by spíš zajímalo, jako v čem jsou jako jináčí, víš? Já bych řekla, že to je jenom ten obal. Já nevím. Jaký je rozdíl mezi červenýma a zelenýma? V tom, že zelený jsou kyselý. Tak proto jako tak jaký... Tak ty nebudou hořký. Fuuu, ty jsi blbá! Počkej, já se skvápinám z druhé strany, jestli tady náhodou... Ne, není. A je to na tom obalu? Různých příchutí. Počkej, Skittles Sour, Dark Side, Crisp Sugar Shell with Fruit Flavor. Nevím, pak to někdy ochutnám, ale to je mi přijde zbytečný to ochutnávat na videjko. Pojďme na poslední dvě věci, tohoto si necháme nakonec, abychom si postavili potom nějaký blbosti. Co je tohleto? Mám mi to otevřím malý otvor, jo. Prosím, jo. Ne, jako vždycky. Dobře, myslím si, že možná je tentokrát až moc malý zase otvor. Takže jo, co to je? Jak to voní? No. Co? Já myslím, že to v tom bude normálně jako cokoliv jinýho. Že to jsou normálně jako jen bombóny. Počkej, ale on je hodně příchutný. Čuš, to jsou fakt... Karamelky! To jsou karamelky! Karamelky s kyselým vevnitř? To zní divně. No evidentně jo. Má těch barev. Počkej, já to budu rovnou vyzkoušet, jo? To ne, to je kola. Ty máš kolu. Jo. To je dobrý. To je kola. Pak je tady ještě. Já vím tohle. Borůvka. Ne karamelka, karamel ne, takový to žužu klasický. Já to pak ochutnám. Ale vím, že jdeme jako trošičku nakyslí, to je dobrý jak svým, to si nechám, to nikomu nedám. Já jdu do borůvky. V podstatě jak jsou takový ty bombony, nevím jak se to vyslovuje, moam. Říká ti to něco? To je fakt ale dobrý, fakt je to dobrý, já doufám, že tebe to bude chutnat taky. Když tak to vezmu z té huby a dám si to vylsí. Fuj. Mám musíš rozkousat. Já se bojím. Rozkousni, to tam není žádný stekutýho. Celý ten bonbon je právě jakoby v pozovkách kyselej. Tou texturou mi to strašně připomíná takový ty by modrý, zelený a oranžový. A obarvilo ti to jazyk, nedávno jsme se o tom bavili. Já vůbec nevím. No, tak teda, jak jsme to teda konečně snědli, teda už taky celý, viď? Maky říkala nakonec, že jí to ve finále moc jako nejede, protože má... Jsi říkala, že ti nejede. Jako není to špatný, ale ne, že mi to nejede. Já chápu, že chceš, aby mi to nejelo, aby si to vzala k sobě, ale můžeš. No a máme tady zlatý hřeb večera, nebo spíš dne. Máme tady bombóny, ze kterýma můžeme stavět různý nějaký blbosti. Takže jsem celkem docela zvědavý, co z toho dneska vytvoříme. Dobře, vezmu nůžky. Ne, jednoduše. Koukej, takhle se normálně otvírá. Takže, musíme si tohoto samozřejmě nechat. A já nevím, jestli to mám vysypat rovnou tady, nebo na něco jiného. Já přinesu kapesníky, budeš mít...
zvoní aloe. Ježišmarja. Tak pojď na to. Dobře, hele, vysypeme to teda všechno. Když tak to potom teda zpátky samozřejmě nasypeme. Oj, ježiš, to je top. Dobře, potřebujeme teda samozřejmě nejdřív tady nějaký ten návod, abychom si teda něco postavili. Takže, fakt to jde do toho stavět. Ale to je takový křehonký, jakože no, jasně. Ty to tam, že ho nedržíš. Tak to zkus jinou, zkus jinou. Třeba je blbě vyvařená. Ale počkej, já teda stavím. Hele, no to fakt takhle drží. Hele, to je topka. Bez legrace, to jsem třeba nečekal něco takový, že tady ve finále budeme takhle stavět nějaký blbosti, tyjo. Potřebuji to červený, dej mi tohle. Hele, my si fakt koupíme, doma na příští rok si koupíme Lego s makinou. Ne, a budeme, budeme stavět Lego na videjku, jo? Teda trošku takový pofiderní elf, ale mám elfa. No, mám mít ještě ty očíčka, máš mu přidělat očíčka ještě. Jsi tam flusnu. Chceš dělat i toho jelena. Hele, mi to rozpadá se, bože. Tak tobě Lego nebudem pořád. Už já za to, že se to rozpadá. A teďko zase zelenou, jasně, tím to ještě víc totálně dáme dohromady, tak. A nahoru prej, počkej, tam mám dát jenom web dopředu? Čuša to, jak bych to tam měl dát jenom jako dopředu, nebo prostě takhle to tam na féra hodím? No, jak ti to tam jde? No hele, vánoční stromeček je hotovej! Whee! Mám to. Chceš dělat teda ještě toho jelena, teda? No, děti, já ho dělám. Dobře, já máš už nohy, ježiš, jak to tam je spojený. Dobře, Maki má už teda nějaký ten vršek, teď tam teda můžeš dát... Spodek. No, dobře, tak nic, no. Tam dáme tohle, ještě hlavu. Jednu. Ne, ještě jeden. Ne, už jen, jeden tam je. Ne, dej tam je jenom ještě. Jeden. Ale ono by to bylo hezčí, dvě. Ne. A to ti držet nebude. Nevím, no nebude, no. Kudně to nejde, to tam nevydrží. Tam pak nejde. To by, to má spadne, to nejde. Kdybych to chtěla dát na druhou stranu, taky to nefungovalo, bože. Tak mu uděláme věc tlustější krk. Dobře, udělej tlustější krk, to taky spadne. Je to jako ouška, že? Jak jí to spadlo? A teď bych jako celkem rád viděl, jak to chceš ukázat hlavně na kameru, jo? No. Kašli na to. Ale ukáž, že máme, já mám stromeček, ty máš elfa, jsme spokojení všichni. A teď to jdeme ochutnat konečně, ne, ham. Zajímavou příchuť, jakože... Kurva, to je tvrdý. Tvrdý jak sviň, měj to klasický lipo. Má to zajímavou chuť, takovou úplně jinou, než bys očekávala. Třeba ta žlutá, tak to je úplně jasný ananas. Já vyzkouším teda samozřejmě ještě červenou. Au, je jahoda, to je jasný. Jako, není to zrovna taky to lipo, který můžete prostě jíst jako... Jak chleba, ale fakt je tvrdý. Vím už, k čemu bych to přirovnal. Přirovnal bych to jemně hroznovýmu cukru z lékáren, chuťově. A to já vím, že jsem ho měl hrozně rád, když jsem byl malej. Je to dobrý. Jako, je to dobrý, ale fakt, jak říkám, Maki, nemůžete to jíst jako magoři za sebou rychle, což je hrozná škoda, to máme s Makinou rádi. Tak to radši uklidíme, protože bychom si za chvilku vylámali zuby. Takže... Já myslím, že vezmeš ten papírový kapesník a nasypeš to tam. Já chci všechny ohmatat. Tak to už mi to chutnat nebude, ale. Ne, to právě ti bude chutnat, víš? Ne, to nebude. A bude? Ne. Bude. Já ti říkám, že ne. Ti říkám, že jo. No, tak musí, viď? Jo. Musí, no. No, máme teda uklizeno, možná díky bohu, že jsi to tady takhle dala na ten papírek, protože tento smetí, co z toho ještě bylo, to je hrozný. No, já se přiznám, že po té vánoční ochutnávce, tak já mám teda úplně teda přesazenou držku. Že nechci ani oběd? Já teda taky ne. A počkej. Hej, ta Pepa ještě. Na tu jsme úplně zapomněli, prasátko Pepu. Takže, jedničku, jenom jedničku. Tady jednička. Dobře, dáme si na půl jedničku, jo? Protože taky bereme jedničku, protože tam ještě v tomu alobal. Tak to vytáhni, máně, co tam teda jako na tom obrázku teda bude. Jestli tam bude random obrázek, tak budu... On tam je sop. Tam není vidět, jsi zblíž. Já si dělám fakt srandu, že tam je prostě reálně sop, to je... Vážně ještě polovinu? Takže chci tohle, tu větší. No, tak to jsem si mohl myslet, no, že tam budou random věci a ne prasátko Pepa, že jo? Ale to hnusná čokoláda. Jo, dáme to Kristýně. To je taková ta nejlevnější chudák. To je taková ta nejlevnější čokoláda. Jo. Je pravda, že tenhle rok jsme dostali i jako úplně ten nejlevnější jako kalendář. Který byl v krámech a tam, tam byla dobrá čokoláda, tohle je hnus. No tak jako co bychom chtěli za 29 korun. No, já myslím, že lidi teď můžeme krásně ukončit
Doufám, že se vám videjko líbilo, další takováhle ochutnávka. Další nějakou takovou ochutnávku bychom samozřejmě mohli udělat samozřejmě někdy o Velikonocích, jestli třeba budou nějaký speciální velikonoční sladkosti. To bude všechno čokoládový. No bude no, všechno to bude hlavně vajíčkový tvár, jo, věřte tomu. No ale já nevím, teďko přemýšlím nad tím, letní sladkosti se asi nedělají, co? Tohle. To maximálně můžeme udělat potom ochutnávku na nuku, to by bylo dobrý. Hej, a to by bylo dobrý. Ok, beru. No nic, doufám, že se vám videjko líbilo, dejte like a uvidíme se příště u dalšího pokračování nebo nějaký jiný videjka. Zatím, čus! Čus!